cesty toulavý. Já vím, že se vás už nikdy nezbavím, s kamarády vám večer písní vyprávím, že dál mě vedou mý cesty toulavý. Dobrý den, mé jméno je Track Martin a kde se momentálně nacházím? Poznáte to? Kladensko, Kladno. A co vám chci ukázat? Natáčeli jsme na kanále Zvířata versus Lidé. A kde jsme natáčeli? Tady za mnou. Když se koupnete, to je ono. Můj názor je, že to je dobrý projekt, který zaslouží trošku zviditelnit. Podotýkám, je to zdarma. Jo, nejedná se o žádnou placenou reklamu. Ale je to opravdu, je to dobrý nápad, záslužný nápad. Koukněte se na video. Když si naladíte Zvířata versus Lidé, jo, tak tam uvidíte video z téhle kavárny. A já vám klidně ukážu, jak ta kavárna vypadá. Momentík, vstoupíme přes dvě dveře. Člověk musí dát pozor, aby se nerozbil. A proč to navštívit? Jinak, já se omlouvám tady místním, že jsem tak padnul. Jedná se o to chlapi, samozřejmě i dámy, jo. Jedná se o to, že kočičí kavárna vám může vyžehlit menší a střední problémy. Jo, protýkám, je to lepší než kulturní návštěva, která vás opravdu nebaví. Jo, tady vidíte, dá se to pojmout i s dětma. Jinak nemusíte mít strach. Takže jak jsem říkal, Zvířata versus Lidé, koukněte se na ten kanál. Jo. Uvidíte tam záběry, který jak o krmivu, jak krmit vlastně tyhle ty naše čtyřnohý, jo, miláčky, který máme doma, jo, který teda jako ráno máme teda z toho chutí nakopnout, ale stejně to neuděláme. Jo. Takže koukněte na video. Takže jo, mějte se hezky a u dalšího videa ahoj.